Ahoj cestovatelé, milovníci turistiky po Česku. Vítám vás při sledování dalšího virtuálního výletu. Já se dneska vydávám na stezky vedoucí okolo hradu Pernštejn. No a začínám zde na nádraží v Nedvědicích a hrad Pernštejn mám přímo na dohled. Je odtud vzdálený asi 2 kilometry, no a já se vydám teďka po naučné stezce Pernštejn, která mě dovede jednak k hradu a potom k dalším zajímavým místům. No a tady ta naučná stezka se dělí na několik etap. Ta nejkratší je dlouhá 4 kilometry, no a ta nejdelší 13,5 kilometru. A já mám dneska v plánu zvládnout tu nejdelší. No já teďka stojím u jedné z informačních tabulí, které odkazují jednak na bývalý mramorový lom, který proslavil Nedvědice, no a také tu rostou významné lípy. No a já teďka budu mít několik zajímavých vilek, které si tu nechali postavit zdejší občané, zdejší významné rodiny na počátku 20. století. Takže po lesní cestě jít teďka nemůžu, protože se kácí stromy a hrozí nebezpečí pádu nějakého stromu a je tu uvedeno, že je lepší to teďka vzít po silnici, takže já budu pokračovat po silnici směrem k hradu. Já se nacházím na prvním nádvoří, které v minulosti sloužilo jako hospodářská oblast, byly tu chlévy a podobně. Hrad Pernštejn založili v roce 1285 páni z Medlova. Ti poté převzali jeho jméno a začali si říkat páni z Pernštejna. No a během 300 let ten hrad dosáhl takové podoby, v jaké je dnes. Byla zde velká výstavba v 15. a počátku 16. století. Veřejnosti přístupný je hrad od dubna do října a přitom od května do září je možné se sem podívat denně, kromě pondělka. No a já tím, že je dneska teda zavřený, protože jsme v lednu, tak budu pokračovat dál po stezce, po naučné stezce směrem na vyhlídku Maria Laube a potom k dalším zajímavostem. Já jsem došla na vyhlídku Maria Laube a odtud se mi nabízí takový krásný pohled na hrad Pernštejn. Já se teď vrátím zpátky k hradu Pernštejn a budu pokračovat směrem dolů k zahradám a potom dál po naučné stezce, která mě dovede do Sejřku a potom ještě dál a měla bych narazit na zajímavé mosty. Sestoupala jsem od hradu Pernštejn dolů k říčce Nedvědička, no a zde je studánka Korejtko. Ta v minulých staletích dodávala pitnou vodu zdejším pánům. Teďka tu stojí upozornění, že je třeba tu vodu převařit předtím, než se člověk ji napije, takže já ji zkoušet nebudu. A pokračuju dál. O pár metrů dál jsem došla k takovému krásnému zastřešenému mostu. Připomíná mi to trochu medozonské mosty. Tento dřevěný krytý most byl postaven v 60. letech 19. století a přestavován v roce 1933. Je dlouhý 12 metrů a je to jediný udržovaný dřevěný most s kamennými pilíři. No a já teďka pokračuju směrem do kopce.
jsem prošla přes další most, přes kamenný most, který byl součástí kočárové cesty. Ta spojovala hrad Pernštejn s okolními vesnicemi již ve středověku. Tak kvůli tomu, že tu nejsou stromy, asi kvůli kůrovci, tak je odtud krásně vidět hrad. Tak já se nacházím momentálně zde. Pernštejn je tu a čeká mě ještě tady cesta přes Sejřek do Doubravníku, Červíru a Nedvědic. S tím, že pokud nebudu mít moc času, pokud mi to uteče ten čas rychleji, než by měl, tak můžu klidně nasednout na vlak i třeba zde. Tak jsem si vytáhla mandarinku, že si ji tady posvačím. A kdo tady za mnou přiběhl somrovat, bohužel radši jim nedám, protože nevím, co by mi to udělalo. Nebudu krmit koně mandarinkama, jenom sebe, sorry. Došla jsem do obce Sejřek, no a tady ten rozcestník mi říká, že další můj cíl Doubravník je vzdálený 3,5 km, takže já pokračuju po zelené. Já jsem dorazila na náměstí vesničky Doubravník. Za mnou je kostel Povýšení svatého kříže a je tam také hrobka Mitrovských, kteří byli pány hradu Pernštejn v 19. století. Můj původní plán bylo dojít až do Nedvědic, bohužel údaj na rozcestníku mi udává, že by mě čekalo ještě asi 8 km, kdybych šla po modré, 5 km po červené a vzhledem k tomu, že jsou zhruba 3 hodiny, tak už mi toho denního světla moc nezbývá, takže jsem se rozhodla, že si tady dojdu na vlakové nádraží v Doubravníku, je za mnou a výlet zde ukončím. Každopádně stál za to, mám za sebou zhruba 10 km a viděla jsem spoustu zajímavých míst a krásná panoramata hradu Pernštejn. Doufám, že se i vám se dnešní výlet líbil, pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte, odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu. U příštího videa zase. Ahoj.